Rok se s rokem sešel a nominační večer 6. ročníku České ceny za architekturu je skutečností. Pořadatel soutěžní přehlídky, Česká komora architektů, se rozhodl zachovat osvědčený koncept a z Masarykova nádraží v Praze znovu vypravit nominační expres plný architektů, partnerů i přátel kvalitní architektury. Na palubě vlaku se cestující osvěžili nejen sklenkou, ale v nominačních novinách si mohli připomenout i letošní přihlášené projekty. V Lipčicích nad Vltavou čekali hostitelé večera architekt Patrik Hoffmann s manželkou, aby přítomné pozvali do uhelného mlýna. Krátká deštivá přeháňka neubrala úsměvům na tvářích hostů a mohlo se začít. Na úvod bylo nutné splatit jeden pandemický dluh a předat sošky loňským oceněným. Ještě jednou gratulujeme. V následujícím programu byla předána každoroční pocta České komory architektů. Za rok 2020 ji in memoriam získal architekt Jan Bočan. Ocenění převzala rodina. Po krátké přestávce se hosté vrátili do hlavního sálu, aby proběhlo to nejdůležitější – představení letošní mezinárodní poroty a odhalení nominací. Sedmičlenná porota, v čele s izraelským architektem Jašou Jacobem Grobmanem, nominovala na 30 staveb, které se 11. listopadu utkají na galavečeru ve Fóru Karlín. Kdo získá ocenění finalista a kdo bude držitelem hlavní ceny, o tom se v Lipčicích hovořilo po zbytek příjemného letního večera. A máte i vy svůj tip?